Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a Moje jméno je Honza na opět, nebo chcete-li stále Island, a dneska tady mám tuhle nenápadnou mršku. Ano, přátelé, Apple poměrně v tichosti představil nový produkt. Je to novinka, která je na trhu dva týdny, dá se bez problémů koupit v Čechách, jak u APR, tak na Apple.CZ a jmenuje se to iPhone Battery Pack a tady je dole napsáno a to je důležité MagSafe. Takže ano, je to další originál MagSafe příslušenství pro iPhony, které jsou z té rodiny dvanáctek. Což znamená, pokud máte dvanáctku a máte k ní originál case nebo case, který podporuje MagSafe, tak je tady 100% kompatibilita, pokud máte pouzdro, které není nebo pokud máte starší iPhone, tak to s ním pořád funguje, ale v trošku omezeném režimu. K tomu se dostaneme. A než budu mluvit o technické stránce téhleté novinky, tak bych chtěl říct, že jsem viděl spoustu videí, která byla k tomuhle produktu velice kritická. Což znamená, když se na internet, najdete desítky, stovky youtuberů, kteří kritizují tenhle produkt, že je úplně špatně. Protože je strašně drahý, strašně slabý, vlastně je konstrukčně úplně špatně, nikdo ho nepotřebuje, všechno je špatně. A musím říct, že můj prvotní dojem z toho produktu byl velmi podobný. Pak jsem si říkal, že vlastně bych to mohl celé otočit a zaměřit se na to, co je na tom produktu dobře. A přiznám se, že po týdnu používání tady na Islandu ho mám překvapivě rád. A ten battery pack funguje jinak a líp, než jsem čekal. A nakonec jsem se rozhodl, že tohle video udělám úplně neutrální, protože upřímně řečeno je strašně subjektivní, jestli vám tohle to bude vyhovovat, anebo vám to bude připadat jako úplná blbost. Takže pojďme se na to podívat a slibuju, že na konci tenhle battery pack můžete vyhrát. Takže motivace navíc koukat se na tohle video. Když to otevřeme, je to klasický Apple produkt, což znamená krásná, bílá, jednoduchá krabička. Vevnitř je ta powerbanka samotná, a pak je tam pár nějakých nesmyslných papírků. A to je všechno, přátelé. Což znamená, tu powerbanku, pokud nemáte nabíjení s Lightningem, jo, má to Lightning a za mě je to dobře, ani nenabijete, ani nezjistíte, v jakém je stavu nic potřebujete ji používat v Apple ekosystému, kde za mě dává smysl. MagSafe je QI, nebo chcete tady či kompatibilní, takže když sem položíte iPhone, tak se to bude nabíjet od nějaký osmičky nahoru, kde je podpora bezdrátového nabíjení. Když sem položíte Airpody, který mají bezdrátový nabíjení, tak se to bude dobíjet. Já když jsem položil tady sluchátka od Bose, který mají bezdrátový nabíjení, tak se nabíjeli. A konec konců, když na to položíte Samsung, LG nebo něco podobného, tak se to taky bude nabíjet. Ale to kouzlo je v tom, že tohle je součást ekosystému. Což znamená, je tam plně podporovaná technologie MagSafe a pokud máte MagSafe telefon, tady máme konkrétně 12, a pročkovou, tak ty věci mezi sebou jednak držejí a když se podíváte, tak držejí neuvěřitelně dobře nedokážu to z toho sklepat. Fakt jsme tady s tím ofroudili, nosil jsem to v kapse, nikdy se to neodpojilo. Můžete to mít v batohu, můžete to mít v kapse, můžete to strkat do těsných džín, do legín, bude to držet. Fakt tam ta baterka drží skvěle. Mimochodem to překvapivě dobře drží i na jedenáctce nebo na desíce s pouzdrem, který nemá MagSafe. Tam už to dokážete utrhnout třeba tím, že to dáváte do kapsy, ale když to tam připlácnete a dáte to do batohu, tak ta powerbanka neodpadne. Což je za mě dobrá zpráva. A zároveň na těch podporovaných telefonech to mezi sebou komunikuje. Takže když to připlácnete, tak je tady jednak hezká animace. Jasně, to je nudá. Co je důležitý, ten telefon ví nabití toho powerpacku. Takže vidíte, kolik energie máte v telefonu. Vidíte, kolik energie je v té powerbance a ty dvě věci si mezi sebou povídají. Jo? Zase umělá inteligence, která je v iPhoneu 12, řídí, co se děje, komunikuje s čipem, který je v té baterce a když je hodně vybitej iPhone, tak se to nabíjí rychlejc, když ten iPhone dosáhne svých 80%, tak se to nabíjí pomalejc, někdy se ta umělá inteligence rozhodne, že vlastně nepotřebujete rychle nabíjet a nabíjí pomalu, protože je to šetrnější baterce, Někdy se rozhodne, že máte velkou spotřebu a začne to tam pálit těch 15 W, takže se to dobíjí rychle. Vy jako uživatel to upřímně řečeno vůbec nemáte pod kontrolou. Řídějí si to ty čipy podle teploty týdle baterky, podle teploty týdle baterky, podle nabití obou dvou těch baterek, podle vašeho chování, což znamená podle spotřeby, která tam je. Vy to nemusíte řešit. A tady nastává strašně zajímavá věc, kterou je potřeba si uvědomit. Tohle není powerbanka v tom klasickém slova smyslu. S powerbankou já většinou funguju tak, že si ji beru do batohu v situaci, kdy vím, že budu strašně dlouho bez přístupu k energii a v okamžiku, kdy mám vybitý telefon, tak ho připojím a chci ho rychle našťouchat energií, pak to chci odpojit a chci tu powerbanku schovat. Tady to funguje trošku jinak. Apple předpokládá, že vezmete tady tu powerbanku v okamžiku, kdy ráno někam vyrážíte, víte, že budete mít velkou spotřebu, připlácnete to tam a celý den to neřešíte a máte to tam. Ty dvě věci se stanou jednou součástí a spolupracují spolu. A vlastně si jenom jako prodloužíte výdrž toho telefonu, ne, že byste to chtěli nouzově teď hned rychle nabít. Tahle filozofie moc nefunguje. A když to začnete vnímat takhle, tak pak už vám nevadí, že tady na tom třeba nejsou vlastně žádné statusové informace. Když to máte bez telefonu, tak ani nepoznáte, jestli je to nabitý nebo vybitý. Je tady jediná letka tady dole, podle které poznáte, jestli to nabíte nebo vybíte, a to je všechno. Všechno v ostatní se dozvíte softwarově, až to připlácnete na ten iPhone. Což někomu nemusí vyhovovat, někomu může posuďte si to sami. Jo. Druhá věc, která se tomu hodně vyčítala, je, že to má malou kapacitu, nějakých 1500 mAh plus minus autobus, to není důležitý, není to mnoho, ten telefon vám to nenabíje ani z nuly do stovky, realisticky ne, ale já si myslím, že je to v zásadě jedno. My si musíme uvědomit, co vlastně chceme. Už takhle ten produkt je poměrně těžký a když to přidáte k tomu telefonu, tak je to znát. Když to budete mít na 12 mini, tak ta powerbanka bude vlastně stejně velká jako ten iPhone. A když budete mít větší iPhony, tak ta powerbanka je furt stejná, takže tam vzniká větší prostor. Tím, že má zaoblený hrany, tak to krásně takhle padne do ruky a za mě je to jako docela ergonomicky dobře vyřešený. V případě 12 Pročka Maxu by možná bylo lepší, kdyby ta baterka byla placatější a širší, ale oni prostě dělají jednu tu powerbanku. OK, prostě to tak je. Když jí nabíjíte tím lightningem, tak vlastně šťoucháte elektřinu do powerbanky, ona ji předává iPhoneu, zase umělá inteligence řídí, co se bude nabíjet dřív, později. Vám je to vlastně jedno, protože prostě získáváte energii dohromady a tahle kontrolka vám říká, jo, nabíjím, nebo je to plný a to je všechno víc, toho nepotřebujete vědět. A to je docela fajn. Když se budeme bavit o té powerbance samotný, tak zvenku je čistý bílej plast, což mě upřímně řečeno vyděsilo. Když jsem to viděl, tak první, co mě napadlo, bane bože, to bude dneska večer špinavý a pak to bude horší a horší. A tejden to tady používám na Islandu a je to furt stejně bílý. Nevím, jak se to bude chovat za rok, ale rozhodně to neušpiníte běžným používáním, protože tady to používám v extrémních podmínkách a furt je to bílý. To je dobrá zpráva. Neškrábe se to, nešpiní se to, je tady jenom jednoduchý, krásný logo Apple. Zevnitř je... co to je? Hm. Asi silikon. Pravděpodobně silikon, možná nějaká guma. Řekl bych, že to je asi silikon. Díky tomu to velmi dobře drží a neklouže to, ať už máte to plastový, čirý pouzdro, nebo máte to silikonový, nebo to máte na zádech a ta powerbanka neklouže a díky tady tomu centrovacímu prvku toho MagSafe se to vždycky připlácne tak, jak má na to místo, kam má a je to v pohodě. Takže s tím nemám problém. Designově to je zvláštní. Tady absolutně souhlasím se všema kritikama, pokud máte pěkný barevný iPhone a na tom máte takovýhle bílý záda. Hele, nevím. Já osobně bych to udělal černý, protože černá je jako příští černá ale prostě je to Apple, rozhodli se pro Většinu času to stejně máte takhle v ruce a vlastně to vůbec nevidíte, ten produkt, ani to nikdo nevidí. Hele, nemám s tím velký problém, uměl bych si to představit lepší. A na druhou stranu, když by udělali pět barevných variant a ve třech velikostech, což znamená 15 různých produktů, tak budeme vyčítat Apple, že už to není Apple a že to je moc komplikovaný a Steve Jobs by chtěl, aby bylo produktů málo. Asi si nejde vybrat. Prostě to je tak, jak to je. No a pokud bych měl říct nějaký verdikt na závěr, tak jak už jsem řekl na začátku, já jsem z toho vlastně mnohem víc nadšený, než co jsem očekával. Pokud budete cestovat někam, kde jste dlouho bez proudu, tak tohle není zařízení pro vás, protože ta kapacita je maličkatá a za mě tohle je spíš, když jdu na celodenní výlet někde a nejsem si úplně stoprocentně jistý, že večer to dám, tak tam připlácnu ten powerpack a je to vyřešený. Tady Michal strašně správně řekl, že tohle je vlastně něco jako pojištění. Když si pořizujete pojištění, tak se ho nepořizujete s tím, že ho budete každý den používat, každý den budete mít pojistnou událost. Pojištění si kupujete pro ten dobrý pocit, že ten problém nenastane, a někdy ho možná využijete. A přesně tohle je za mě smysl tohohle produktu. Což znamená, můžete to nosit u sebe, protože ono to je relativně malý a lehký, tak to můžete mít hozený v batohu, v kabelce nebo něco podobného. Když máte den, který je den blbec a víte, že budete potřebovat energii, tak to tam jenom takhle připlácnete a vlastně to neřešíte. Nemusíte se dívat na procenta té baterky, nemusíte se dívat na procenta toho telefonu, a až přijdete domů, tak zapojíte místo do lightningu telefonu, do lightningu té baterky, obojí se době a vy to pak hodíte zase zpátky do toho batohu nebo do té kabelky a je to vyřešené. A v tomhle módu mi to dává smysl. Srovnávat to s běžnou powerbankou nedává smysl, protože běžná powerbanka, powerbanka vám dá mnohem větší kapacitu za mnohem menší peníze. Tohle je Apple produkt, který je krásný, sexy, má super animace, stojí ranec, všechny Apple produkty stojí ranec. Pokud si koupím iPhone za 20 až 40 tisíc, tak neřeším, jestli pabrovánka stojí tisíc, 1500 nebo 2000 nebo dva tisíce. Hele, je to jedno, buď to chci o teplu nebo ne, takový je můj pohled. No a jak jsem slíbil, vy za ní nemusíte dát ani korunu. Když se podíváte na můj Instagram, hledejte Alice Check, jak jinak, tak tam právě teď probíhá soutěž, kterou pořádám společně s iSetosem a jeden uh, powerback, powerbanku, já nevím, proč pořád říkám powerback, no dobře, powerbanku, MagSafeovou můžete vyhrát. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů do diskuze a mějte se krásně. Ahoj!